Já děkuji za pozornost a teď už miniduel, zpěvák skupiny Queeny Michael Kluch a Lucie Šilhánová. Ano, je to tak, děkujeme vám, přejeme dobrý podvečer. Hity slavné skupiny Queen hraje v Česku nespočet lidí. Jen málo která skupina je ale podle kritiků tak věrohodná jako Queeny. Tu máte vy diváci televize Prima šanci vidět živě při naší roadshow Prima jede za vámi. Frontman skupiny Michal Kluch je teď mým hostem. Dobrý večer, Michale. Dobrý večer. Tak jak už jsem zmínila, už zítra vyrazíte vaše skupina společně samozřejmě s vámi, vy jste frontmanem. V rámci naší roadshow Prima jede za vámi do Českých Budějovic. Tak jak se na vaše vystoupení hodinové, mám takový pocit, těšíte? My jsme se teď o tom vzadu v produkci bavili, že by mohlo být trošku delší, no my takže chtěli. Se necháme překvapit, ale my se těšíme. V Budějcích je krásný velký náměstí. Jak jsi to říkal, v Budějcích? V Budějcích, říkám to špatně. Neříkáte to. Nerad bych někoho urazil. Jste Plzeňák? Ne, nejsem, jsem Pražák, ale asi jsem pochytil nějaký, protože v Plzni teď mimochodem dělám jedno představení, tak jsem možná k tomu se dostaneme. Nějaké nářečí pochytil, ale těšíme se, je tam krásný velký náměstí s krásnou kašnou, takže když vyjde počasí, bude to bezva. Překvapuje vás pořád, že kolik lidí zná v České republice stále hity Queenů a že to jsou dokonce i ty generace lidí, kteří je vůbec nezažili? To je velmi zajímavé, já jsem si o tom nedávno přemýšlel takhle v autě a v zásadě ono to je asi o tom, že ta muzika byla něčím průkopnická, něčím zajímavá. Dnes buď nevzniká, asi teda nevím, to není moje myšlenka, ale asi tady nevzniká taková muzika, která by dokázala uchopit ty masy, anebo ten trh je už jinak nastaven. Každopádně ta muzika tak zůstala ukotvená a ještě po ní stále ta chuť je. Lidé prachu. Přesně tak. Když zemřel Freddie Mercury, vám bylo kolem 5 let. 5 let. Proč jste se právě rozhodl pro Queeny? Byl jste velmi malý, tak v kolika letech to vlastně jako přišlo u vás? Já jsem jako nějaké seriózní album slyšel poprvé, nebo seriózní album. Seriózně jsem se zaposlouchal do nějakého alba, tuším, mi bylo 13 let a tehdy jsem si uvědomil, že ty písničky, které se mi líbí, jsou od jedné kapely. Ale že bych o tom takhle přemýšlel, to nebylo, to byla náhoda. Mně se líbila ta muzika, rád jsem zpíval, měl jsem vztah k muzice a to, co se stalo, je to taková říčka přírody. Vy máte nádherné kostýmy, dá se říct, že to je jedna ku jedné. Každopádně zajímá mě ještě jedna věc, jak jste se Freddieho učil, nebo podle čeho jste se ho učil napodobovat? No, co se týče zpěvu, tak asi to nebyla nějaká tendence, že by člověk chtěl zpívat stejně, ale tak když si zpíváte ty písničky spolu s ním, tak pochytíte ty rysy i v tom projevu pěveckým. A co se týče pohybu? Co se týče pohybu, to přišlo spíše spontánně, skrz to zase, že člověk ze zájmu, čistě hobby zájem, sledoval videa, koncerty a pak to začal realizovat. Ten podobný pohyb i na jevišti. Já sama za sebe, protože vás znám samozřejmě z vystoupení, tak můžu říct, že jste v tom, co děláte, opravdu výjimečně dobrý. A asi si vás všimli i ostatní. Dokonce hrajete v muzikálu O kvínech v Plzeňském divadle. No to je velmi, pardon. Musel jste projít nějakým konkurzem, nebo to ten pan režisér viděl, že není potřeba, že opravdu je to perfektní? To je jako velmi zvláštní téma, protože já jsem se od toho Freddyho chtěl odprostit. Začít se realizovat více jako Michal Kluch, protože to, co děláme, tak je v zásadě hudební, nebo chcete-li koncertní divadlo, takže jsme vlastně herci. Nicméně jsem se paradoxně přes nějaké dva muzikály dostal zase zpátky k Freddymu i v tom divadle. Ale pan Vaculík, no to byla taky asi náhoda. Doteď úplně v tom nemám jasno, ale pan Vaculík se ke mně dostal nějak přes jeden z muzikálů, který jsem dělal. A shodou okolností teda jsem dělal i ty Queeny, no, takže se to tak spojilo a sadil na tuhle kartu a doufám, že je spokojen. No, asi určitě. Mluvíme samozřejmě o režisérovi Liborovi Vaculíkovi, který bude režírovat i nový muzikál Romeo a Julie. A tam už Freddyho hrát nebudete. Co tam budete hrát? Tam budu hrát Benvolia. A v poslední dnech se na tu roli připravuji a musím říci, že se na ní velmi těším. Michale, tím bych to uzavřela. Moc se na tebe těšíme a na celou vaši skupinu se těšíme. Zítra v Českých Budějovicích. Tolik teda Michal Kluch z Queeny. Zítra se vidíme v Českých Budějovic v rámci roadshow Prima jede za vámi. Těšíme se na vás. Vy si teď užijte další díl pořadu Prostřeno. Hezký večer.